Hostem Světa o jedné teď je Václav Krása, předseda Národní rady osob se zdravotním postižením. Pěkné odpoledne. Dobré odpoledne. Se zavedením karet počítá sociální reforma ministra Jaromíra Drábka, která začala tedy platit od ledna. Všechny dávky od státu teď vyplácejí úřady práce. Zaznamenali jste nějaké výraznější problémy? Tak samozřejmě jsme zaznamenali problémy s výplatou dávek. Příspěvek na péči je zpožděn asi o týden. Ty další dávky prakticky nejsou téměř vypláceny, pokud jde o osoby se zdravotním postižením, protože vlastně je nový systém dávek a lidé si teprve o ty další dávky žádají teďko v lednu. A kromě těchto patálí, které už jste nějakým způsobem popsal, tak co vám na systému karet nejvíc vadí? Tak já myslím, že je to úplný nesmysl. Každý má dneska účet nebo si nechává peníze posílat poštou. Já vůbec nevidím smysl těch karet. Je to pouze privatizace, další privatizace veřejného prostoru. Je to favor pro českou spořitelnu. Já bych ji vaším prostřednictvím zkázal, že když dostala takovou lukrativní zakázku od státu, takže by měla aspoň upravit svoje provozovny tak, aby byly bezbariérové. Protože teď mi zrovna volal člověk z Náchoda, že tam je už dlouhodobě spořitelna, kam se vůbec nedostanou ti lidé. Takže já tomu vůbec nerozumím, proč stát tady vytváří systémy, které jsou nadbytečné, protože stát prostě umí rozesílat ty peníze. Vy také říkáte, že se neušetří, že naopak naroste byrokracie, ale proč by měla? Protože ten celý systém je podstatně byrokratičtější. Jestliže dříve byl příspěvek na benzín nebo na provoz motorového vozidla vyplácen jednou ročně, tak dneska je vyplácen 12 ročně a přitom je ta částka poloviční proti výši částky z roku 2011. Dneska každý měsíc budou lidé obdržet lidé dávku 400 korun, což z hlediska rozpočtu i těch, kteří jsou relativně chudí, tak je přece jenom už peníz, který není až tak podstatný. A toto se bude každý měsíc rozesílat. To jsou prostě zbytečné věci, které vůbec nemusíme dělat, bychom nemuseli dělat. A když se na to podíváme z jiného úhlu pohledu, tak vy nevidíte vůbec žádné přínosy zavedení těch sociálních karet? Nebo něco byste přece jenom našel? Já bych viděl tu sociální kartu jedině tehdy, a to je u lidí, kteří jsou hmotné nouzy a evidentně ty dávky zneužívají. To je jediný případ, kdyby to bylo dobré. Ano, to je místo poukázek, tak si myslím, že tady to má určitě logiku. Pak je to ale velmi omezený počet lidí a asi by to zřejmě pro českou spořitelnu nebyl tak dobrý kšeft. Já jenom chci upozornit na to, že já jsem přesvědčen o tom, že bude tlak, aby přes tyto karty sociální byly posílány i důchody. A pak o tom už mluvil Zdeněk Škromach před vámi. Já jsem o tom přesvědčen, protože ten první balónek už byl vypuštěn a pak je to ale o objemu 450 miliard korun ročně. A mně se zdá, že tady někdo vytváří nerovné podmínky v bankovnictví. To má prostě široké dopady a mně to připadá poněkud zvláštní. A chystáte případně nějaké koordinované protestní akce, nebo už jste to tak říkajíc vzdali? My proti tomu těžko můžeme protestovat, ty zákony jsou přijaty. Ti lidé stejně tu kartu vlastně dneska nepotřebují, protože já beru taky příspěvek na péči, tak si nechám příspěvek posílat na svůj účet a ne na tu kartu. Když mi někdo vnutí, tak ji budu mít doma a používat ji nebudu. A argumenty, že nákup je zdarma, no to je přeci na karty normální dneska. To přeci, když máte svoji platební kartu a nakoupíte v obchodě, tak taky vám nikdo nic za to neúčtuje. Já tomu vůbec nerozumím. Tady se použijí argumenty, které nejsou argumentem. Tolik předseda Národní rady osob se zdravotním postižením Václav Krása ve vysílání Rádia Česko. Děkujeme a naslyšenou.